Walking off the path and stepping on lost things. Slowly but surely we'll make it through this. Warnings all around us, begging us to leave. Forever we will be crawling through the woods, screaming out their names. Procento žen a mužů to je velmi málo, protože je to mužský sport, jsou tam opravdu jenom muži tady v tom sportu. A nás je málo, nás v České republice, jestli závodí, aktivně závodí 5 žen na 4kolce, tak to je hodně. Mým cílem do toho roku 2017 je zajet ne 3. místo, ale být první. To je jasný. Letos bych se mohla i prvně zúčastnit evropský rally s Oligy Racing týmem v Maďarsku, tak doufám, že to já i technika přežijem, se tam vůbec dostat, odjet a dostat se zpátky. Ano, je to moje práce, moje láska, můj koníček a věnuji se tomu na 100%.